Čus, jsem Švrejka a dneska tady další videjko s Maki. Čus. Dneska tady máme další pokračování ze hry, kde já hraju za kočku a Makina hraje za rybu, ale nějak mám takový dojem, že jsme si to minule říkali, že bychom si to vyměnili, ne? Ne, až po tom levelu. My jsme minule ten level nedohráli, což jste teda samozřejmě viděli sami a já jsem se koukal, my evidentně jsme byli úplně skoro někde na konci levelu, takže skvělý, mohli jsme to dohrát, ale tak jako to měl pták. Sakra tušit kde. Tamhle je pták, tam nahoře. Já ho nevidím. Tam, vidíš? Tady je pták. Jo, a jo, WTF, no dobře, tak jo, tak jdeme teda sehnat ptáka, mám tady zároveň i checkpoint, prosím tě, já ti mu dám pomoc dovnitř. Jo, ale ty tam budeš muset se bejt. No, budu muset, no. No tak, jestli to chceš zkusit, tak to... Jo, počkej! Naženi... Já je naženu... Ne, musíš je nahnat sem. Jo, už to chápu, už to chápu. Já ti otevřu, naženě tam. Jo, přesně, musíš tam skočit, musíš je tam nahnat. Ještě to druhý, jo. On nechce za tebou. Ha. Vždycky zase jenom jeden. A už! Dobrý. Jak dementi. Přesně tak. No nicméně, dneska my teda doděláme tenhle level a samozřejmě jakmile půjdeme do dalšího levelu, tak samozřejmě ten level budeme muset samozřejmě i dodělat, protože... ten je fakt divnej. Poisonous Joe. Protože my jsme zjistili, že jakmile ten level neuděláte najednou, tak automaticky se vám to neuloží a jste v hajzlu a musíte to dělat úplně kompletně celý od začátku, což nás teda celkem naštvalo. Mohli jsme to teda tím pádem minule dohrát, ale kdo to měl sakra tušit. No ale pojďme se do toho jak vrhnout, jdeme ten level nějak dohrát a pak se vrhneme do toho dalšího, bych se schovat. Dobrý, aspoň jsme si víceméně jakoby osvojili zase další jako znova ty techniky. Co to je vzadu ten bobr? Vidíš ho bobra? To je bobr? Jo, to jsou bobři. A evidentně jako, že jako já nevím, oni jdou za náma, nebo za náma, jakože oni čekají na nás, máme možná se k ním dostat, hele. Počkej, já beru řetkev. Dobře, vem řetkev a nevím jako co s nima, jo, my jsme se k ním měli dostat. My jsme byli vážně takhle na konci? Jo. Máme 300 řetkví pro info, jo? A 3 ptáky. Jo. To je dobrý. A už tady máme rovnou i další level. Feel it in my bones. To je takový trošku divný teda název, nechápu. Ale nicméně, když se do toho vrhneme, budeme moc rádi, lidi, když vidíte samozřejmě like, jestli chcete další pokračování, můžete se samozřejmě mrknout, ježišmarja, na náš merch, co máte v popisku videjka, anebo se můžete mrknout na můj Instagram a hodit mi tam follow, prosím tě, řekni mi, jak mám pokračovat dál. Je to mám leknín. Ne? Aha. Já ti tam to podle mě, počkej chvilku. Ty máš... Co? Dobře, takže já prostě jako přes to můžu přeskočit, tak to je novinka, počkej ale. Jdeme si vyměnit hezky ovladače, teď jsem fakt zvědavý, jaký to teda bude, že každý děčko vlastně bude muset koukat na toho druhýho, protože... Jako... Celou dobu na sebe koukáme, jenom teďka je to opačně. Jo, ale já jsem činil furt na kočku, že jak dement, takže hele, schválně, pojď. Tak, teď tady. A ty jako nezbíráš řetkve, jo. Ježíš, tak sorry. To je hrozný jako. No nic, počkej, tak já teda zavedu řetkve tady za tebe, jo. Checkpointíček, doufám se sakra tohle, to mám přeskočit. Tam jsou nějaký spajky, že jo, v tom. A co teď? Má běž asi dál? Jdu dál. Tamhle pták. Tak tam skoč. A vždyť jak se tam mám dostat, když tam je voda? Počkej, tak mám jít vodopádem. Ani s vodopádem já se tam nedostanu. Co to je? Tak jak se tam máš dostat? To fakt nevím, počkej, ale to musíme jít přes tohleto, vidíš? Tady jo, počkej, tak já zkusím jít tudy, Fishbones, něco, je, Maki! No to. Dobrý, máš štěstí. Možná tudy někudy, ale já vůbec nevím. Tak vyskoč ke mně a já ti tam čupnu. Počkej, možná tudy, hele, čuš na to. Ne. No, teďko pojď. Ani prd. Tady je to moc vysoký, zkusíme to tady to zkusíme, tady to je fakt jako nízonký. Dobře, pojď. Honem. No, dobře, tak jsem tady. Pomalu, jo, pojď dál. Zkusím tam přeskočit. Jo, dobře, takže Maki taktika fungovala. A to je nějaká Diana. Dobře, Diana Junior. Dobrý, no. Takhle, počkej, ty tady ten, jo, máš ho tady. On vždycky u toho akorát nejsem si jistý, jako jestli je v pohodě nebo není. Počkej, ještě seberu tady a teďka musím jít teda tudy. Ale tady počkej, já můžu jít sem? No. Vážně? No tak to... No. Pomalá, hrozný, no a ne. Já? No. Ta ryba je pomalá. Jak ryba? Maky. Ježíš, nech mě bejt. Hrozný, dobře, no, tak pojď znova. Tak, super. To ses nechala napíchnout. Očividně. Dobře, tak znova máme dneska tu, budeme mít kýdlu. Trpělivost, hraju to poprvé, jo? Budeme mít kýdlu kočku. Šup? Ne, kam neskákám? A tam nepřeskočím, vole, rovnou mi to čupni tady, když to jsme dělali. Podle mě vůbec nedoskočíš, ne? Ne. No dobře, tak doskočíš, no tak to měl tušit. Vždyť jsem takhle skákal i předtím. Já myslel, že ne právě, okej, no. Dobře, no. Nicméně, koukej se, když tak... Ty jako nezbíráš řetkve? Ne, radši se zabiju. Nicméně, koukej prosím tě i na nějaký ty další jiný lokace, do kterých bychom samozřejmě mohli jít, kterých jsme třeba... bychom třeba náhodou přehlídli. Minule jsme totiž s Makinou jednu lokaci totiž úplně totálně přehlídli. A našli jsme tam jednoho ptáka, jo, takže... Docela, a ptáci jsou důležitý. Docela vtipný, můžeš tu řetkev konečně sebrat, kurňa. Nějak ti to nejde. Dobrý, už konečně. Ale ticho, jo. Tak jo, kam teď jsem? Tak znova. Tak šup. Já jsem se sám napíchnul, ty vole. Co to je? A pak, že já se napíchávám. Šup. Dobrý, dobrý, dobrý. Dobře, já jsem čumil zase na tebe, tepe hrozný. Ještě na mě nečum. Ale tak to je prostě už syndrom, chápeš? Hráli jsme to jednou. No jo, ale hráli jsme to... A už je to syndrom kočky. Ano, hráli jsme to ale před chviličkou a já jsem byl za tu kočku právě. Já to můžu... Oh, to je cool, že můžu vzít víc najednou. To jsem nevěděl, to jsi věděla. To jsme ještě nedělali totiž. Aha, tak tím to bude. Vidíš, co jsem tě naučil? Co? Dobře, no, zase leknín, tady máš jeden, tady máš druhý a skákej, hele, dřevo, super, má tady to stíháme, to pešílený, dobrý to, ty jako nezbíráš řetkve, tam jedna řetkev, ježiši, jedu, jedna řetkev úplně totálně nahoře, já, mami, dobré, dobré, šup, pojď. Teď to musíš dám řetkev otevřít. Teď tady nic nevidím teda skoro, no. Já vždycky radši čekám, jo. Já hlavně očekávám, jestli náhodou i u tebe se potom tady neobjeví nějaký predátor, který tebe bude taky otrovat a já to budu třeba odpuzovat, což si myslím, že asi jako nehrozí. Jak to budeš odpuzovat? No to by mě právě taky celkem zajímalo. Hele, já se jdu schovat radši, jo, jsem schovaný. Co to je za houbu? Vidíš to? Nevím, ale podle mě přesto budu moc skákat. Oh! Já jsem tak důležitý. Čo, běž. Cool. Počkej chvilku. To je cool. Ne, ty jsi zabila. No? A ty jsi přeměnila na řetkve. Cool, co? To je divný. Maky, čup. Dobrý. Hej, to by mi třeba nenapadlo, že můžete piraňu zabít. No, pomocí houby. Počkej, stůj. Že by tady? Jako, že můžete piraňu spíš přeměnit právě na řetkev. To je to důležitý. Takhle, sem. Je, proč jsem šel na já šel na solo, už musím. Já vím, no ale pak vole nedržíš dopředu, co? No, sorry, kdo to měl tušit. Já ještě neumím tu rybu. Ještě nejsem zkušený v tomto. Já mu jednu plesknu. Můžeš pak. Tam na té straně taky něco divného. Dobře, no tak běž. Nebo jsme měli jít tam tudy. Jo, tak je tady, dobrý, máš štěstí. Lately bird. A rovnou myslíš si, že to jumpnu? Určitě to jumpnu. Jo. Hustý. Znič to. Počkej, to musím na to, co? Jo. Piraně. Vole, tak ty... Já jsem se neschoval, no, nevím kam. Sorry. Jak nevím kam? Dobře, pojď. Jop. Nevím kam. Tak chvilku počkej, já tam přeskočím, ne? No, dobře. Zabij tam ty dvě. Ne, teďka tam vole, jsou tam jenom dvě. Dobrý. Ono se to když tak nespadne za chvilku, jo, ta houba, jo, to není problém, jo. Maki. Dobrý, máš štěstí, ty jo. To bylo hustý, teda o kus, teda o prsa, o zadek, cokoliv. To teda, tak pojď, teď ti vytáhnu. Můžeš nahoru jít. Já asi těžko. Jo, vlastně to musím já, no. Dobré, tak já to tam jdu zkusit schválně, jestli tam přeskáču, že jsem teďka jak losos. To je hezké. Ne, já jsem mohla, ty jsi mi to ukázal teďka. Jo, teď můžeš ty tam. No běž, zkus to přeskočit. To nevadí. Ukázal jsi mi to, nebo to musíš ukazovat znova? Uvidíme, to schválně zjistíme, tudy. Tak, toto čapnu. Jo, můžeš. Jo, už můžu, skvělý. Dobře. Tady bude ryba, teda. Ryba? Oh. Barlí. Dobře. Tady vezmu aspoň ty. Už jich máme 400, to je hodně dobrý, ale. Jako docela máme dost sbíraných. Ale řekla bych, že si to stakuje z toho minulýho, že jo? A já předpokládám, že my za to potom si teda můžeme kupovat nějaký ty skiny, nebo což je to, na ty charaktery. Nevím, kde se to taká teda odemyká, ale vím, že jsme tam něco potom mohli si odevřít. Tak. Dobrý. Co je tohle? Ježiš. Stůj. Co to je za blbost? To je... Ne, tak na... Oni tam jsou takhle i ze spoda, toho jsem si nevšimla. Právě. Tak, pojď znova. Dobrý. Tak, nahoru. Tak. Teď, ty to musíš dát dolů totiž. Jo, koukám na to. Tak, ještě, furt jsou tam ty spajky. Už nemůžu. Tak pojď. Tak. A co je tohleto zase? Jo, hop. Bože můj. A jo, to normálně přeskočíme. Já jsem se teďka nebyl jistý zase. Hustý. Tak jo, jdem dál. Tady máme nějaký bonusy. Počkej, co to... Jo, pozor, ona totiž má na sobě helmu. Takže ji nemůžu vystrašit. No a že prej to je hrozně nadlouho, než se jí zbavíme, no. Tak teda jako co teď s tím, ale... No tak. Piraně. Co s tím? Co nevím. No tam prostě byla mě přijde zabugovaná, že vlastně víceméně jste nemohli pokračovat dál. No. Už jde jí zas. A počkej, když to jde, nejde to v oběd, musíš být jenom v tom. Musím. Počkej, jdu zpátky. Já nevím teda jako co máme udělat. Víš, má tam furt neustále je. Jak dělat ty zvuky furt. Počkej, tak... No, já nevím. Já zkusím se podívat dál, jo, zůstaň tady, nikam nechodí, zůstaň tady. Jestli... To nesmím umřít. Jestli náhodou tam nemůžu zabít, nebo tak víš. No jasně. Tak běž. Jo, víš, má už tam čeká. Tak já jich zkusím přeskočit. Musíš rychle, no. Nebo. Ty musíš, vole, plavat nebo skákat, vole, nečumět. Já jsem nečuměl, vole, co jsem asi měl dělat, vole, jsem tam ti tam udělal tohle a co mám dělat dál? No skákej. A já jsem nemohl dál, nešlo to. Tak jdi zpátky a skákej. Ježišmarja, tak sorry, bože můj. Jak je to jinak, já, vole, nejsem Superman. To máš být. Máš být kočičí Superman. No, dobrý. Další řetkev z toho. Řetkovitá vlastně ryba. Tak, tady. Počkej, to víc nejde. Jo, dobrý. Už. Tak. A ještě. Dobrý. Super. Toto skákání, to je fakt jako porod. Makým. Prostě skákej. Jeď. Já nemůžu ani skákat. Jaj. Ty máš štěstí jak sviň, počkej mi řekne. Ty vole! To bylo jen tak, no. Super, tudy. Jo, dělej! Maki, dělej. Ty jsi až dělal. Počkej. Já ti tam nemůžu ani k tobě. Dobrý, tak nejdi tak rychle, já musím mít náskok, vole. Já nemůžu zastavit. Dobrý, vidíš, tož to zvládneš. Já tě tam aspoň přivedu na jednu stranu. Ježišma, co to je za lokaci, tamhle vidíš to vzadu, tu lepku. A jo, hustý. No dobrá, tak to asi máš skočit potom. Možná. Hop. No, co to? Jo, já ti projdeš. Pod tím, no, proplu tudy. Tak mi tohle zase musíš vytáhnout. Dobrý, hop. Počkej, jo, tak já jdu. Klidně, on se teďko resetne, tak a pojď. Skákej. Pojď. Neřekně v kašlu. Checkpoint. Bacha, piraně. No, tyhle ty ale by měly jít v pohodě, podle mě jako nějak odstrašit, vidíš to sama, že se bojí ty kočky. Musíš dělat furt ty zvuky podělaný, ale dobře, jdeme na to. Hop, onem. Skoro. Já je zabila, ale. Skoro. Tak já pojď, hele. Hop. Tak já půjdu na stranu. Jo, věřkou mě nevědějí, dobrý, hele. Hop. Počkej. Dobrý. Tyhle, ty máš takový štěstí. Řetkve, dobrý, děkuji. Tak, hop. Dobrý. Já už se teďko tady můžu schovat, kdyby náhodou, jo. Já potřebuju zpátky ještě. Tamhle je řetkev, abych... Když má na tu kašli, pojď má sem. Tady vezmu já jednu. Tam je pták! No. Tak tam vyskoč, no odsud, no, nahoru. Skvělý! Mr. Beryl! Ten má divný vlasy teda. Jo, no takový háro. Afro. To bylo moc vysoko. Ale máme ptáka. To je důležitý, no. A znova, ježi, no tak jdem, tak pojď. Počkej chvilku. Říkám chvilku, počkej, ne. To už jsem skákala, pojď. Vole. Mám říct, si do mě nestrčil. Já jsem neviděla, nikdy jsem byl, chápeš? Tak jdem znova, hele, hop. A hop. Dobrý. A hop. No dobře, Musím se schovat. Tak pojď sem. Dobrý, máš štěstí, tyjo. Řetkve, děkuju. Tudy, rovnou. A jdem odví... Jo. Dobře, pomalu. Checkpointíček. Dobře, tudy. Ježišmarja, to je šílený level, jak je to zase takhle ze zhora, to je úplně porod. Se v tom vyznat. Ježiš. Kam jsi to skočila? No, chápeš, že bych cípla už? Ty zase čumíš a nic neděláš. Tak sorry, nejsem zvyklý na takhle, že to je taky rychlý. Tak jo, hele, hop. Teď jsem ti to asi nemusel dělat, dobře? Nemusel. Vrát se ještě jednou. Dobře, tak jo, hele. Hop. Pojď, skoči tam. Pojď. Vole, když tam nevyskočím. To ti ne... Ty jsi tam mohla vyskočit, nevadí. Oh můj bože. Tak znova, hele, dáme to takhle, teď ti to dám a pojď. Jo. Kdybych neskočil do toho podělaného leknínu, že jo? No, hruza. A já leknín za to. A co jinýho? Tak, máš to tady, prosím tě, běž. Honem. Já nevím, jak se to mám dostat, že to je taky strašně blbý úhel. Tak schválně znova, leknín a mo... Ty nemíš skákat? Podělaný lekníny, fakt to už ale. Zase znova leknínek, přeskoč to a pojď už. Tak. Už jsem skoro byla. To je porod tohle, to já to nechápu, ale protože jsme na konci. No dobrý, už jsme konečně dál, no děkuju. Tak skvělý tudy. Teď se prosím dělám dostat na ten konec, až máme ten checkpoint. Děkuju. Co to? To bylo moc nízko, teda moc vysoko. Já se spíš říkám, proč vlastně bys měla skákat dál, když já ti to můžu otevřít tamhle na té druhé straně, což mi přijde jaký retardovaný, no. Takže hele, leknín a pojď rovnou dál. Nechápu, jako proč bys měla chodit tam, jo, jestli tam náhodou nebyl pták, jo, už má kolik jich tady je, ale... Kde seš? Tady, honem, skákej, Maki! Ježišmarja, vůbec totálně nestíhám. Dobrý. Leknín, nevím, jestli potřebuješ, leknín, já jsem mrtvej, no. Já tam chci plataky. Teď těch piraní je takový množství, tepe šílený. Musím se spíš udržovat jakoby nějak blízko tebe, no, honem. Musím být prostě furt neustále v tvý blízkosti, takže šup. Leknín, pojď. Tak, no, moc jsme jich podle mě nezabili, ale nevadí. Hele, další. Počkej, já tě zabiju, nebo ne, jdem dál. Dobře. Pojď sem. Honem, zabije, skvělý. Já si, když má kolik jich tu je těch pirání. Počkej, ty musíš zpátky, sem. Hop. Dobrý. Honem, zpátky, tak a teďko. Leknín. Ty krása, tak to směla teda jako o prsa, jak sviň. A zkus tam přeskočit, to dáš. Dobrý. Nějaký si zabila, nem! Dobrý, ty máš štěstí. A bobří! Jo, jsme na konci! Jsou tady bobříci. Dobře, šup. A vejď za bobříkama, skvělý! Jo! Teda, máme teda 4. Ale to je dobrý, hele, první a poslední je dobrý. To je pravda, ale tohle byl teda jako opravdu fous. Ježišmarja, viděl jsem tam nějakou šíleně obří piraňu, takže... Tam se podíváme asi příště, jenom by mě celkem zajímalo, hráme charakter selection. Jsou tady jenom 4. OK, to bude možná krátký level, ale jsem chtěl dát, že jestli si... Jo, my si můžeme i měnit takhle ty charaktery. Já si myslím, že tady to můžeme krásně asi ukončit, protože teda, ne že ne, ale bylo to pěkně dneska těžké. Bylo to těžké. Takže se uvidíme příště u nějakého pokračování a zatím, čus. Čus.